V tomto videu se zaměříme především na napáječky, řekneme si, jak ji vybrat, jak ji čistit a jak na ní naučit papouška nebo jiné ptactvo. Krom napáječek také zmíním koupelničky. Jak si můžete všimnout, napáječek máme několik druhů a především spoustu velikostí. Od úplně malých několika mililitrových se dostáváme k velkým několika set mililitrovým. Jak vlastně takovou napáječku vybrat? Jako první si je potřeba říct, že existují kuličkové a normální. Kuličkové fungují na tom principu, že vlastně místo kalíšku, přes který ptáci normálně pijou, je tam takováhle trubička, ve které jsou umístěny dvě kuličky. Ty tlakem vody způsobují, že voda neprotéká, ale jenom vytváří vlastně malou kapičku tady pod tou druhou kuličkou a papoušek nebo jiné ptactvo si vlastně sezobne pouze tu kapku. Má to velkou výhodu v tom, že se neznečišťuje voda a všichni ptáci, alespoň z mé vlastní zkušenosti, se na to dobře dokážou naučit, ale neznamená to, že by ta voda se nedokázala zkazit. Pokud se na zobáku ptáka uchytí nějaká nečistota, může se tou trubičkou dostat i dovnitř do té napáječky. Kuličkové napáječky jsou mírně dražší než ty normální, ale rozhodně mohu doporučit, pokud nechcete měnit vodu vícekrát než jednou denně, tak určitě kuličkové napáječky jsou výborné a dělají se také jak v menší, tak i takhle ve větších baleních, které potom mají i podpůrný oblouk, který se přichytává vlastně na pletivo a drží tak celou napáječku. Jednoduše jde potom napáječka rozebrat na jednotlivé části a jednoduše vyčistit. Doporučuji se zaměřit především na záhyby, ve kterých vzniká řasa, a potom samozřejmě i tady je spousta záhybů, takže je potřeba věnovat se i hygieně u napáječek. Jak jsem říkal, jsou trochu dražší a když se pustíte do učení na napáječky, a to platí vlastně všeobecně pro všechny napáječky, tak doporučuji, pokud máte hejnové ptáky a potom je rozdělujete na páry, tak doporučuji začít je na to učit již v hejnu, protože jakmile se to naučí jeden, tak ty další se to od něj budou učit jednodušeji a budou k tomu mít větší důvěru, takže rozhodně doporučuji učit v hejnech. A zároveň, pokud jsou naučení zatím jenom na misky s vodou nebo koupelničky, kam se prostě jednoduše k té vodě dostanou, tak doporučuji nejdřív tam vlastně ty napáječky přidat a potom až po několika dnech či týdnech sebrat úplně ty misky s vodou nebo koupelnička, nebo je tam dávat jednou za čas na okoupání a určitě se ty ptáci na ty napáječky naučí. Blízko ke kuličkové napáječce má také nipl, který se používá především u větších papoušků. Viděl jsem to hlavně v zahraničí, u závěsných voliér, kde se jednoduše hlídá hygiena, tak aby se tam také neplýtvalo vodou, tak vlastně místo kuličky je tam taková malá tyčka, taková pacička, kterou vlastně si zobákem a jazykem papoušek vpustí vodu do úst a tak se může napít. Samozřejmě je potřeba také myslet i na koupání, takže potom jednou za čas dát koupelničku nebo postříkat rozprašovačem nebo mít nějak jinak vymyšlenou koupel. A teď zpátky k těm normálním napáječkám, ty jsou levnější, jak jsem zmiňoval, jsou jednoduše rozebíratelné a buď jsou vlastně takhle celokruhově uzavřené, a nebo především u těch menších nebo uzších, tak je vidět takový zoubek,
kterým si můžete vlastně štelovat výšku hladiny v té napáječce, vlastně v tom krčku, přes který papoušek nebo jiné ptactvo pije vlastně pouhým otočením. Ta výška hladiny je velmi důležitá. U ptáků s kratším zobákem a především je důležité zmínit, že ne každý pták pije stejně. Někteří pijí rovnou z vody, někteří si naberou vodu do zobáku, následně vlastně zvednou hlavu, aby jim zatekla do krku. Takže určitě to neplatí pro všechny druhy ptactva. Je dobré vědět, jak vlastně daní ptáci pijí. Ale ta hladina je důležitá, protože především ptáci s krátkými zobáky by se do hloubky nedostali. Mám vlastní zkušenost ohledně výstavních zebříček, které mají trošku kratší zobáky než ty normální. A stávalo se mi, že vlastně, když jsem je připravoval na výstavu, tak neměli vůbec upito vody. Chvíli jsem bádal, čím to je způsobené, a právě to bylo způsobené tím, že oni nedošáhli na tu vodu, takže se nemohli napít. Takže je potřeba se dívat jak na šířku vlastně rozteč toho krčku, ze kterého pijí, tak i na výšku. Takhle ten krček mají různé tvary, například tenhle vím, že ta hladina je těsně po okraji, je to prostě tak tím tlakem dané, že se z toho velmi dobře pije, a nebo případně právě využít trochu širší, když si vlastně tady porovnáme šířky těch napáječek, tak je krásně vidět, že tahle je trochu širší, takže se tam bude zobák lépe dostávat. No a teď, jak vlastně ty napáječky vůbec čistit? Rozhodně prvním důležitým krokem je ta samotná napáječka. K tomu vyhoví nejlépe takovýhle kartáč válcový a jednoduše vlastně protáčením a vymýváním vodou, případně vodou s dezinfekčním prostředkem vymyjeme a tím se zbavíme i řas. Ovšem je potřeba si uvědomit, že když máme vlastně kartáč, který nemá tady z vrchu ještě ty řasy tímto směrem, nebo se prodávají i kartáče s houbičkami vlastně na konci, tak je potřeba i vyčistit nějakým způsobem to dno, nebo ten vršek, takže proto mám ještě takhle malý kartáček, kterým vlastně dočišťuji to dno té napáječky. U větších napáječek, kde vlastně nemám dostatečně velký kartáč, vidíte, že bych toho moc nevyčistil, tak využívám houbičku jednoduše, a nebo právě tenhle malý kartáček, kterým takhle vlastně vymeju celou tu napáječku. Dlouho jsem také bádal nad tím, jak vyčistit spodek té napáječky. Ten šel poměrně jednoduše, opět jak houbičkou, tak i tím kartáčkem, ale jak vyčistit ten vršek? Nakonec na výstavě Exotice jsem viděl krásný způsob od jednoho chovatele, který to čistil normálním štětečkem na malování, kterým se krásně chovatel dostane všude, do všech záhybů, takže dokáže, právě ten krček je vždycky nejšpinavější, protože tam u těchto napáječek padá zrní a další nečistoty, takže nejšpinavější, takže štětečkem jednoduše vymeju všechny záhyby, celý ten krček, a napáječka je naprosto čistá. Je potřeba také zdůraznit to, že je lepší si pořídit štěteček nový. Spousta barev je jedovatých, takže doporučuji nepoužívat. Třeba tady mám použitý štětec, tak ten rozhodně nepoužívat, koupit si vždy nový. A lepší zkušenosti mám s tímto plochým, který má vlastně tvrdé ty řasy. Tady ten je jemnější a lépe se dostanete do těch záhybů, ale nějaké větší špínu, z té se budete zbavovat hůř.
To by bylo k napáječkám všechno a teď se dostáváme ke koupelničkám. Já mám osobně zkušenosti se 2 typy. První koupelničku, kterou jsem si kupoval, byla vlastně tato, která je složená ze 2 dílů. Bylo to rozhodnutí především ekonomické, protože stála o hodně méně než ostatní typy. A vlastně brzy jsem zjistil, že tento typ má spoustu nevýhod. Prvním bylo, že když jsem naplnil koupelničku velkým množstvím vody, tak vlastně přetékala v těchto spojích. Pokud jsem měl ty koupelničky zevnějšku, tak jsem zasilikonoval tyhle díry a tím pádem i voda, i když se tam koupali, tak neprotékala, což ale nešlo udělat u vnitřních voliér, protože i když jsem tam vlastně ty díry zasilikonoval, tak ptáci brzy zjistili, že ten silikon jde dát pryč a odtrhali ho. Takže to byla jedna nevýhoda. Druhá nevýhoda byla taková, že vlastně na dně je hodně vroubkovaná, to dno je hodně vroubkované, takže se tam poměrně jednoduše a ve velkém množství usazují nečistoty a hodně rychle to zarůstá, protože se vlastně je tam větší plocha, než kdyby to bylo čistě rovné. Takže to bylo složitější a především delší potom na čištění. Ono, když je vlastně jedna ta koupelnička, tak to není tak strašný, ale když jich potom máte víc a musíte každou čistit o něco déle, tak se to potom nasčítá. No a třetí velká nevýhoda byla to, že ty packy nebyly moc, ty packy, kterými byly spojeny ty 2 díly, tak nejsou moc pevné, takže vlastně po prvních 3 koupelničkách, kterým se chtěl rozebrat a u každé jsem utrhl ten jeden zoubek, tak jsem se rozhodl investovat trochu do lepších koupelniček, které jsou z jednoho kusu. Dělají se takhle buď s plastovými háčky nebo s drátěnými háčky. Já osobně mám zkušenosti jenom s plastovými a nemůžu si na ní stěžovat. I vroubky jsou tady vlastně jemnější, ty vroubky jsou tam výhodné i proto, že se vlastně pták potom v té koupelničce lépe pohybuje a je jednodušší čistit, protože nikde nejsou žádné složité záhyby, voda nikam nepřetýká žádnými dírami, jde čistě jenom o jeden kus vlastně plastu. Problémem ovšem bylo, jak se dostat, hodně se usazují nečistoty vlastně v tomto pravém úhlu, který se špatně čistí, protože všechny ostatní hrany jsou víceméně zaoblené. Takže stačí vzít houbičku a jednoduše vytřít, případně kartáčem a také vytřít. Zde někdy pomáhá houbička, kdy vlastně dokážu u nové houbičky, když mám tu houbičku novou, tak dokážu se dostat do všech těch zákoutí vlastně, ale u starší houbičky už je to nereálný. Opět pomohlo štěteček, který jsem si zlomil na půl, anebo abych si zmenšil tu násadu a vlastně opět jde se dostat tím štětečkem do všech těch záhybů, takže jde poměrně jednoduše opět vyčistit. Záhyby jsou potom samozřejmě i tady ze zhora, případně v tom háčku a i samozřejmě tady na tom jakémsi bydílku, na kterém ptáci stojí. A to bude pro tohle video vše. Já doufám, že alespoň některá z těch informací byla pro vás nová a pomůže vám ve vašem chovu. Sledovat nás můžete na Facebooku, Instagramu, nezapomeňte na odběr na našem YouTube kanálu, registrujte se na birdifly.com, podpořte nás nákupem na e-shopu a u dalšího videa brzy nashledanou.